Tuhle parádu jsem instalovali před rokem. Všichni tvrdili, že to budou vyhozený peníze, ale tyhle vyhozený peníze o síle 5 Tesla a s rozlišením na desetinu milimetru už zachránili tisícovky životů, protože vidí úplně všecko. Stejně jako já. Třeba i to, co máte v tašce. Tohle je co? To už tam bylo. Tohle ještě před 5 minutami bylo ve skřínce s ostatníma lékama. Tak to považuji za vysoce nepravděpodobný. Já to považuji za krádež. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.